Velmi zajímavě se v hokejovém turnaji představili Slováci. Po první třetině prohrával slovenský celek se Švédy 1-2. Hned v 11. sekundě druhé části hry však po Bačově přihrávce pohotově vyrovnal Šatan. A za 4 minuty Petr Šťastný příklepem překonal Algotsona ve švédské brance po třetí. Olympijská premiéra ještě v československém dresu v Lake Placid 1980 se pozdější legendě NHL nevyvedla. Jako kapitán samostatného slovenského týmu teď skládal úspěšný reparát. Atraktivní hra Šuplerova výběru si získala rychle divácké sympatie, ale ve třetí třetině nejprve Hansson na podruhé přece jen vyrovnal a potom znovu po jeho střele doklepl puk za Hartmanova záda Jönsson. Favorité znovu vedli a oslavu skákali náramnou. Poslední slovo měl ale celek, který si olympijskou účast musel vybojovat ve zvláštní kvalifikaci. Končekovi se podařilo znovu vyrovnat a utkání skončilo 4-4. Na rozdíl od českého týmu mělo Slovensko vstup do skupiny B rozhodně úspěšně. 1994 vstoupil do historie slovenského hokeje. Naši východní sousedé po Švédech remizovali i se Spojenými státy. V duelu s Kanadou hned v druhé minutě inkasovali po snadném gólu Karíu. Závěr třetiny už ale ovládali Slováci. Perfektní pas Žigmunda Pálfiho našel Daňa, ten odslonil obránce Majera a vyrovnal. Další tlak přinesl úspěch až po přestávce. Ve 24. minutě Švehla od modré zužitkoval přesilovou hru. 2-1 pro Slovensko. Veliká bitva v závěrečné třetině gradovala odvoláním kanadského gólmana a powerplay kolébky hokeje 5-3. Jenže Johnson chyboval v rozehrávce, Petr Šťastný našel opět ideálně Daňa a ten spečetil památné vítězství nad Kanadou na 3-1. Výkony a herní pojetí slovenské reprezentace patřily mezi nejpříjemnější překvapení olympijského turnaje. Slováci nakonec dokonce svoji základní skupinu bez porážky vyhráli. V zápasech porazili Finové Spojené státy 6-1 a Švédové Německo 3-0. Slováci začali proti Rusku ukázkovým backhandem svého kapitána Petra Šťastného po přesné přihrávce, kterou mu poslal Daňo. Utkání Håkonhall se vyvíjelo velice podobně jako naše k Vějviku. Vyrovnání Rusů bylo ovšem kuriózní. Při slovenské početní převaze ujeli Jevtuchin a Torgájev a do Hartmanovy branky puk nešťastně srazil Haščák. V 19 sekund před koncem třetiny Slovensko znovu vedlo. To po Petrovického centru skóroval nejlepší střelec olympijského turnaje Miroslav Šatan. Soupeř odpověděl v poslední minutě druhé třetiny. Při přesilovce 5-3 brankou připsanou Nikolišinovi, ale poslední se při ní puku nešťastně dotkl obránce Sekeráš. Ve třetí části hry gól nepadl a také tady se prodlužovalo. Do dobré pozice se dostal Petr Šťastný. Rusové mohli jen děkovat brankáři Zujevovi. V 9. minutě nastaveného času rozhodla tato akce. Nikolišin přesně našel Vinogradova a ten už před Hartmanovou brankou neměl těžkosti. Vítěz B skupiny Slovensko semifinále také hrát nebude. Nevídaně uvolněný Viktor Tichonov oslavoval postup svého celku. I přes 54 hráčů působících zámoří připravil celek, který bude hrát o medaile. V historickém měření sil hokejistů České republiky a Slovenska šlo o 5. místo v turnaji. Romana Turka v naší brance sice svým posledním 9. olympijským gólem rozesmutnil už ve třetí minutě kanonýr her Miroslav Šatan, ale proti nedávným spoluhráčům z reprezentace i protihráčům z ligy se naši prosadili 4 útoky a klidnou kombinací. Janecký po elegantním průniku v 10. minutě vyrovnal. Slováci předtím v semifinále útěchy až v prodloužení porazil Německo 6-5, Hlinkův tým si poradil s Američany 5-3. Ve 12. minutě Horáková přihrávka poslala do nájezdu Tomáše Sršně. Takové blafáky Eduard Hartmann rád nemá. Naši až v samotném závěru olympiády předvedli skutečný střelecký výkon. O 7 minut později provedl slovenského brankáře v brankovišti Richard Žemlička 3-1.
Skóre první třetiny uzavřel nešťastný slovenský obránce Marcinko, který poslal puk do vlastní branky rukou. Dcera bývalého ligového hokejisty krasobruslařka Mrázová mohla zatleskat. Lední hokej ale pojem vlastní gól nezná, takže branka byla připsána Horákovi. Nešťastného Hartmana vystřídal do druhé třetiny ve slovenské brance Michálek a tomu zase Kučerův centr poslal do sítě dezorientovaný obránce Smrčiak. Rázem bylo vše jasné. Zápas, očekávaný s podtextem rivality, končil v přátelském duchu a poklidně. Brankový účet ještě dovršila Geffertova dělovka na 6-1, po níž ještě započetné asistence obou olympijských výprav i meditujícího trenéra Ivana Hlinky pečetil Žemlička na 7-1. Vysoké vítězství v prestižním utkání však nemohlo vyvážet ztrátu medailových pozic. Pro slovenský tým to byla první porážka v mezistátních zápasech v normálním čase pod kapitánskou taktovkou Petra Šťastného.